nazdar. Jak je vidět, nejsem moc aktivní, nemám rád lidi, všechno mě... Ne, dělám srandu, to bylo takový vtípek na začátek. Jsem hodně aktivní, hodně rád jim, piju pivo. Dobře, nejenom pivo, hraju hry. A nebo také rád čas trávím s rodinou či kamarády, jelikož je toto jedno z nejcennějších, co máme. Opravdu. Rád komunikuji s lidmi, ať už s přáteli, či s lidmi, který jsem zrovna potkal. Jen tak něco mě nerozhodí. Často nad věcmi uvažuji více do hloubky, tak jako je racionalizuju, což mě občas pomaluje, ale to vůbec nevadí. Když mám dobrou myšlenku, snažím se jí co nejvíce vysvětlit a objasnit druhým, aby ji pochopili, a zároveň druhým naslouchám. Změna kostýmu. Jsem vytrvalý, jsem perfekcionista. Když mě něco baví, tak se do toho zakousnu a jde mi to. Zároveň hraju na piano a rád čtu. Čus. Taky se mi podařilo prosadit myšlenku založení profilu školy na Instagramu, jelikož jsem ve školské radě za zletilý studenty. A myslím si, že to je docela dobrý, protože jsme do té doby na sociálních sítích jako škola nepůsobili, což je trapný. A pak se nám tam podařilo vytvořit jedno docela fajn video s kámošem na promo na after. V 16 jsem pracoval v gastru a momentálně jsem již přes rok pod agenturou proměňující produkty zákazníkům. Ostatně tak jsem se dělal na svůj první skútr. Od inovativního podnikání také čekám prostor pro seberozvoj a také se mi velmi líbí studijní plán, který studentům opravdu nakládáme, za což jinde moc nenacházím. A samozřejmě se těším na změněnou spolupráci s lidmi, což mě fakt jako neuvěřitelně baví a naplňuje, ale zároveň spočítám samozřejmě a těším se na nějaké solo fungování, ať už v řešení otázek či problémů, co se budou třeba muset vyřešit. Umím hvězdu.